Máš rád draky a nezávislé hry taky? Tak to si lucky, protože dneska budeme hrát backpacky. Omlouvám se ti, že jsi to nemusel slyšet. Dámy a pánové, dneska se podíváme na Backpack Battles, hodnocené zápasy a budeme vychovávat draky. Krásný dobrý den, panstvo a damstvo, vítejte u plného vydání hry Backpack Battles, ve kterém se podíváme na ranked s pyromancerkou, která půjde přímo k draku. Tady tohle je hodnocený zápas, takže žádné restartování, žádné srandy, naším cílem bude být prostě obecně dobrý. Začneme tím, že si koupím panvičku, to není moc dobré, ale bude to krásně fungovat tady s česnekem, který nám dá armor a 30% šance, že zabijeme upíra. To chceš a koupíme si navíc ještě nějaký ten ohýnek. Máme 6 peněz, takže můžeme si dát ještě jeden reroll a tohle se nám bude krásně hodit. Takže počkej, tady je příležitost. Tady je příležitost získat 10% bonus z tady tohohle backpacku, který nám dá 10% aktivaci. Banán si necháme a jdeme dál. Samozřejmě chceme hrát draky, jenomže draci jsou trošku problematičtí. Jestli tak trošku něco tušíš o dracích, tak víš, že se nedají koupit v Kauflandu, ale potřebuješ dračí vejce. A ty se sání poměrně blbě, nicméně je šance, že nám vyskočí v obchodě, ale my tu šanci zásadně můžeme zvýšit tím, že dáme jedno z ascendenci, co má tady paní pyromanka. Takže první zápas by neměl být velký problém. My se ale budeme muset tak trošku soustředit, co budeme dělat. Budeme potřebovat chili papričku, 100% a budeme potřebovat tady buhanán. Zablokujeme si i tady tenhle bagl a mělo by to být víceméně OK. Ano, tady to máme krásně. Já myslím, že můžeme začít. A jdeme dál. Takže naše panvička nám získává spoustu bonusů. Chili paprička nám dělá to, že získáváme každý 4,55 vteřin jeden hit a healujeme se 5. Pokud máme 10 hitů, dostaneme dokonce cleanse jednoho debuffu, takže jsme rychlí, jsme silní a pomocí banánu a podobně bychom se měli healovat. Samozřejmě proti někomu se štítem je to trošičku nepříjemné, leč i přesto druhá výhra přistála do našeho vínku. Tak, máme tady. OK. Máme tady. Ono totiž, tenhle Hungry Blade se dá poté upgradenout na Frostbite a hrát mrazivý, ale to dělat teďka nebudeme, i když je to pěkný drop takhle začátku. Vezmeme si další uhlí, hodíme si ho, ať se nám tady zapálí, koupíme si tento bagel, umístíme ho takto, ať se nám boostí navíc všechny tyhle věci. Tyhle věci prohodíme, ať máme dokonce rychlejší aktivaci naší chili papričky, která má teďka hromadu věcí okolo sebe a dva plamínky jdou do našeho hlavního baglu. Takže máme 4 penízky. Já myslím, že si můžeme dovolit ten reroll, anebo si dáme ještě tohle. Ono, jako s tou staminou budeme mít celkem problém, pokud pojedu to, co si myslím, že pojedu. A já bych hrozně rád jel za začátku díky a pak rerollnu na ty draky. Ale vzhledem k tomu, že tady nejsou díky, tak to vytváří trošku problém. Ale to vůbec nevadí, počkej, vezmeme ten celý bagl, otočíme to takhle a máme krásně boostnutý banán, máme tady tohle, myslím, že můžeme jít. Takže my máme samozřejmě problém, protože draci se dají získat až trošičku později, ale my můžeme tak trošku počítat s tím, že víme, co se na nás chystá a využít toho. To znamená, že draci jsou skvělí na healování. Naštěstí další výhra je naše, třetí pohárek a blížíme se k dračím vejcím. V tuhle chvíli šance na získání nějakých pořádných itemů je samozřejmě pořád malá, ale to nám nevadí. Nezískáváme ty itemy, které bychom chtěli vůbec, ale tak to většinou bývá, nebudeme s tím trápit. Druhou panvičku samozřejmě používat nebudeme. Už tyhle dvě věci dohromady nefungují moc dobře. Myslím si, že tím, že máme ten banán poměrně hezky boostnutý, tak to relativně funguje, ale budeme samozřejmě potřebovat pár věcí teda upravit, pokud budeme chtít. Podívej se na ní, tam má trošku větší štěstí. Má rukavice a má hlavně draconic orb, který se používá na získávání draků. Co budeme dělat? Ještě jednu věc, a to je, že nebudeme koukat po džulech, ale budeme koukat po kartách, protože jednu kartu budeme potřebovat, pokud budu chtít vylepšit jednoho ze svých dráčků na většího dráčka. Takže budeme koukat, co nám ta hra přinese. Vampirismu by byl hezký, ale to ne, já si reroluju, nebudeme. Můžeme si vzít Guberta, protože Gubert je pet, stejně jako draci. A nebo to neuděláme a vezmeme si Díku, která funguje naprosto krásně. Protože Díky, dámy a pánové, spotřebávají heat. Přesně tak. My víceméně uděláme, já vlastně můžu udělat takhle, to bude asi možná lepší, ať máme co nejvíce heatu uvnitř. Díky spotřebují něco, co se jmenuje heat, který generujeme vlastně několika způsoby. Mohli bychom si bloknout i toho Guberta, že bychom si vzali Guberta. Berem Guberta a uděláme si tu ohnivou díku. Guber nám bude pomocí chili papričky se transformovat na, já nevím, jak se jmenuje, Spicy Guber nebo co, a ten nám bude generovat ještě více. Vzhledem k tomu, že drasy, kteří se aktivují, nevyžadují žádnou stamku, tak bychom měli mít dostatek na to, abychom to nějakým způsobem utáhli. Takže, tohle je nepříjemný ranger, který nám dává poměrně dost do držky a neměli jsme stamku, abychom mu dali jedno plásnutí, že vypadá jako naše první prohra, i když. Tak to nebylo úplně veselé, ale máme hotovo. Koupíme si teda pana Guberta, hodíme ho, počkej, teďka budeme muset aktivovat spoustu věcí, takže máme Guberta, potřebujeme prohodit tyhle dvě věci, ať se nám Gubert spojí na chili Guberta a samozřejmě budeme teda chtít, ať aktivujeme ty věci co nejvíc, takže to můžeme udělat takto, že si prohodíme tyto dva itemy,
Přesně takhle. To znamená, že máme aktivaci vlastně tří itemů. Promiň, dvou itemů. Můžeme pánvičku přesunout sem, ano. Protože to má cooldown 2,2. Guber se aktivuje každých 5 aktivací. Což znamená, že když se tyhle itemy budou aktivovat, tak Guber se bude aktivovat s nima. To je ve finále to, co potřebujeme nejvíc, takže přesuneme ty naše věci zhruba někam sem. Pořád musíme teda aktivovat tuhle srandu a máme jeden slot, který se nevyužívá, ale to vůbec nevadí. Takže hodíme tohle sem a tohle sem a GG. Myslím si, že tohle teda bude stačit. Máme teda Chili Guberta, který nám dá hromadu heatu. A pomocí těchhle dík, které vlastně tady máme, tuhle Molten Dagger, spožiješ jeden heat, aby si přidal 2 damage, 3 až 7. 7 až 11, jde to strašně nahoru. A navíc tyhle nevyžadují žádnou stamku, takže to je úplně perfektní, protože máme pánvičku a tuhle torčku, které obě dvě jsou poměrně příjemné. Tak, Berserker, který se nám aktivoval, vypadá to relativně dobře, potějáky nějaké máme. Další výhra, výborně, draci jsou blíž a blíž. Tak, máme Chili Guberta a teďka ten se samozřejmě každých 5 aktivací nejenom, že nás healne více, ale dostaneme ještě další heat, takže to je něco, co bude fakt super. A přemýšlím, jestli mi nebudeme potřebovat. Já bych hrozně rád ten štít, no. Že bychom šli do štítu, co vy na to? Mohli bychom si vzít štít, udělat si sunshield, protože ti draci, jak jsem říkal, oni dávají strašný heal ve finále. Takže budeme potřebovat tohle. Nemáme tady ani jeden z těch itemů, který jsme chtěli, ale tohle můžeme prodat. Můžeme si teda rerollnout a doufat něco nového. Zdá se, že mám akorát tak smůlu. Prodáme ještě jeden plamínek a zkusíme to ještě jednou. A máme tady slevovou kartičku, OK. A máme tady další armor, no. Na to nebudou sloty, hoši, na to nebudou sloty. OK, jdeme do bitvy, takhle by to mělo být relativně OK. Ta panvička už začíná postrádat smysl každou vteřinou. Ale ne, double X, oh god, tohle bude hrozně bolet. Oh, dává strašný ferdy. To jsem zvědavý, jestli s tímto přechodným buildem se dostaneme tam, kam se potřebujeme dostat. Jakmile se jí zapne ten Battle Rage, ona nemá nic jiného, nemá žádný Spike Collar, nemá nic, co by nám extra uškodilo. Takže je možné, že to prostě udamagujeme. Výborně, výborně. No a dámy a pánové, jsme tady, máme tady osmé kolo a to znamená, že si můžeme vzít Ascendenci. A to, co budeme chtít my, je Dragon Nest. V rámci povolání Scale Warden, pomocí kterého na začátku hry získáme nějaký ten bordel, to je hezké, ale zároveň dračí útoky budou healovat za 7. Každý, to je úplně šílený. A navíc dračí vajíčka se nebudou healovat 2 nebo 3 kola, ale jenom jedno. Nehealovat. Takže teoreticky, když teďka dobře rerollneme, asi hlavně musím koupit nějaké bágle. Když rerollneme, tak stačí trocha, abychom měli novou tuhle srandu. Nějakého nového toho. Dráčka, jenomže bohužel v tuto chvíli nemáme. Tohle bychom si. Ne, to nebudeme kupovat. Takže tohle Ascendenci nám v tuhle chvíli nedalo v podstatě nic důležitého, protože to extrémně nevyužíváme. Asi za rezervu oba dva tyhle báglíčky a příští kolo to zkusíme trošku vyrolovat a uvidíme, jak to půjde. Karetník, to je vždycky tak random. To je vždycky tak random, člověk vůbec neví. Já vlastně vůbec nevím, co nás čeká. Máme regeneraci, máme další regeneraci, oh god. Ledový drak, další regenerace, oh můj bože. Další regen, aha, to je nějaká meta tohle. 10 srdíček, které mu nemám jak sundat. No. Tak to je teda fakt hit paráda. Ještě k tomu nějaké ty poťáky. Ha! I přesto! Solidní build. Tak, my si teda koupíme tohle. A teďka budeme teda rolovat a hledáme vajíčko. Chceme vajíčko, které stojí 10 samozřejmě. Máme 3 penízky, to je problém. Ale když prodáme tohle a prodáme ještě jeden, tak máme možnost koupit si ametistové vejce. A ametistové vejce samozřejmě nám neaktivuje. Teď jsme výrazně slabší, než jsme byli, ale máme vajíčko, takže já jsem OK s tím, že prohráme jedno kolo, protože my ty vajíčka musíme získat co nejdřív, z toho důvodu, aby se nám vylíhly, protože tady tohle se hečuje za 2, pomocí tohle jenom za 1. Takže tohle je nejspíš prohra, ale to vůbec nevadí, takzvaná eco prohra, to je vlastně výhra, červená výhra. To jsem já. Nicméně proti tomuhle cápkovi nemám šanci vyhrát, samozřejmě, protože mám mnohem lepší setup. Leč, tady míříme. Nebudeme mít Ruby Velpa, ale budeme mít ametistového draka. Ale to nevadí, já jsem vlastně s tím úplně OK, jak říkám, červená prohra. Nebylo to asi tak hrozný. Červená výhra, tak. A máme tady našeho prvního dráčka. Podívej na něj. To je krasavec. Takže tenhle nám dává 4 debuffy na nepřítele na začátku bitvy a když někoho hitne, tak sundá buff z našeho nepřítele. Což je strašně cool. Zároveň samozřejmě pomocí tohle nás healuje každým hitem za 7. Takže ideálně. A zkusím jeden reroll, máme další vejce ve slevě. No tak to je ostrý, hoši, to je ostrý. Takže co teďka uděláme je, že si trošku uspůsobíme tyto bágle, aby se nám to mohlo zapínat ještě lépe.
Tak, a máme tady uhlí, které dáme, dáme do draka, to myslím, že nebude úplně od věci, a máme tady ještě jeden free poťák, jak říkám, tady tohle je to takový, tenhle build je fajn, jo, ale je mnohem lepší, když ho neplánuješ a on se stane, protože pak jsi na to více připravený, ne jako teď, mohl jsem toho draka dát jinam, já jsem teďka trouba, no, to nevadí, to opravíme příští kolo, v pohodě, zase nějaký karetník, s tím, že tady máme vampirismus, výborně, takže uvidíme, jak si s tím poradíme, co je skvělý, že ten drak vážně jde se na ty životy, jo, 108, 107, 112, 106, jde to hezky nahoru, zatím stále nemáme úplně ten pořádný dimáž, který bychom potřebovali mít, ale teoreticky to bude v pohodě. Teda jako ne, tohle bude nejspíš další prohra, ale to nevadí. Držíme se. Mnohem déle, než jsem si myslel. Když pořešíme nějaký ten pořádný damage, tak jsme absolutně. Děje se na to, vole, jsme to malé umlátili. Jakmile budeme mít teďka dva dráčky, tak to bude úplně jiná hitparáda. Takže, co my teďka uděláme, posuneme tohle dráčka sem, ať se aktivuje, protože ty dráči se aktivují relativně rychle, 2,2. Tohle dráčka bych zase na druhou stranu velmi, velmi rád. Počkej, přesunul sem a udělal to takto, aby se nám tento dráček aktivoval přes Guberta. Teda pardon, přes Chili Guberta. Tady hodíme teda tohle, výborně, a teď máme 15 peněz, což je teda jako hodně peněz, a navíc máme sloty. Takže pokud se nám podaří najít další dračí vejce, máme Fénixe, toho nevyužijeme bohužel, ok, máme tohle aspoň, nevadí, to si přizpůsobíme na příště. A to by teda teoreticky mělo být tuto chvíli bohužel asi tak trošku všechno, nevadí. Koupíme si ještě bylinku, ať máme tohle a máme nyní dva dráčky, kteří budu dávat. Tady náš nový emeraldový dráček, získáváme štěstíčko a dává 3 poison na jeden hit. To je psycho, co vole drak? Neskutečný. Tak, potřebujeme samozřejmě více draku, bohužel, teďka se nám to nepodařilo, ale budeme šetřit. Tenhle cápek má stone armor, ok, a dvakrát pandamonium, ok, tak uvidíme, jak se nám poštěstí. Co je teda důležité v tuto chvíli sledovat, je, jsou naše životy, které klesají, ale stoupají. Máme hromadu heatu, který my neumíme moc využívat zatím, což znamená, že bylo by možné dobré sehnat další díku. Máme tady dalšího emeraldového dráčka, ok, očividně jedeme na poison, se zdá. Zdá se, že teď už se tomu nějakým způsobem nevyhneme, dobře, a hrozně rád bych sehnal toho obsidianového dráčka, já jsem ještě žádného z nich nevylevlil, prčic. Nevadí, koupíme si další bagel, hold se nedá nic dělat a jdeme dál, není třeba ztrácet čas. Draci, nej to skvělý, ty vole, s tím štítem a ještě to občas hraju přesně takhle, s tímhle armorem. A pak to krásně jde, tady tenhle Ruby Whelp se dá upgradeu na Rubychonka a to je víceméně pomocí té karty, jak jsem říkal, ale nám se podařilo v obchodě ty karty najít, nebo jsem nějak oslepl a nevšiml jsem si toho, ale čum na to, draci. Psycho, co? Když se podíváme na staty, tak se můžeme podívat na damage dealt, samozřejmě ta torčka dává hodně, ale pak ti draci dávají relativně dost. A když se podíváš na healování, tak tady tohle dračí hnízdo 105, teď tím healováním těch dráčků, to je úplně crazy, já prosto crazy. Už jsme to dohráli, koukej na to, mám přežít ještě 6 kol, no jasně. Jsem se teda rozjíždíme, ne? Tak, máme 13 peněz, fajn. Budeme potřebovat, počkej, teď se musíme fakt zamyslet, já potřebuji dalšího draka. OK, máme tady dalšího ametistového draka. To není úplně to, co jsme chtěli, ale to se nedá prostě nic dát, protože se to tak stane. Takže co už? A takhle je to v pohodě. Takže budeme teda svlíkat našeho nepřátele z buffů a dávat mu hromadu debuffů. OK, asi dobrý. Tak, jsme tady teďka, musíme vyhrát celkem kolikrát? 6krát. Máme tady Guberta, máme tady vampirismus, armor, draky a nějaké. Jo, to jsou nějací peti, tady tak trošku zvláštní mix, uvidíme, jak se nám to podaří. Má na sobě 20 poisonů, podívej se na ty dva emeraldové draky, jak jedou, vole, to je neuvěřitelné. Už nejedou, už dojeli. Draci. Tak, máme dalšího dráčka, rolujeme, máme tady modrého dráčka, oh la la. Zrovna ten drak, kterého 100% nepotřebujeme. No. Je blbý, no tak si ho koupím, co už. Rád bych ho neměl, ale mám. To je všechno, co jsem chtěl říct, děkuji, že jste přišli na můj TED Talk. Dobrá, tak to uděláme teda v tom případě jinak, uděláme to takhle. Ať si ho tady busneme. Tohle dračí hnízdo už teda začíná být jako celkem přelidněné, ale tak optimálně. A proto jsem říkal, že si nechci kupovat tady tenhle holy armor, z toho důvodu, že prostě my nemáme místo, jo, se ti draci zabírají úplně absolutní raketu místa. Takže to bude trošku problém, ale to je fajn. Mě zaráží, jak s pečem. Co to kurňa je? Co to kurňa je? Co má tohle znamenat? Co to je za bordel? Vysavač, ne, vole, a... Co jsem ještě neviděl, takovýhle nepořádek. Neuvěřitelný. V každém případě strestali jsme toho hříšníka špinavého. Je pryč. Strašně přijde zajímavé... O! Oh! Dějina modrázka. Na začátku dostávám 5 many, použiješ 2 manu, aby si získal 5 armoru. Dobré. Ale to bychom potřebovali i tenhle item. Počkej, já to udělám jinak. Já koupím tohle vajco. A je čas zahodit Guberta? Je ten okamžik, dámy a pánové? Já ho možná nemusím úplně zahodit. Jako, my teďka stejně nemáme... Oh my god, to je ale
situaci. Abych to mohl prostě rerollnout jenom na ty draky. Víš co? To je přesně to, co já udělám. Je to dobrý nápad? Nevím. Nevím. Ale myslím si, že je to celkem vtipný. Takže to uděláme a koupíme si tohle. Můžu si koupit další, ale já už to nemám kde vylíhnout. Já doslova nemám místo. Já můžu. OK, uděláme to takhle. Uděláme to takhle. Co znamená, budeme mít aktivace. Tuhle díku si pořád můžeme nechat, protože to je jedno. Tady tenhle orb má 50% šanci, že když se aktivuje, tak dostanu manu. A tenhle drak tu manu umí spotřebovávat. Samozřejmě nebudeme v tuhle chvíli generovat zase tolik. A máme very low stamina usage, takže to můžeme ještě trošku pozměnit. A sice nepoužíváme Guberta, ale používáme pořád víceméně tyhle dvě zbraně. A tohle se bude aktivovat velmi rychle, takže many by mělo být relativně dost. Bych jenom chtěl najít místo, kde vyměníme ten poťák, protože ten je celkem. Já nechci říct, že je celkem důležitý, jo. Je dobrý. To si budem. Ale teda není to taková hit paráda. Nicméně červenou dráčka budeme mít a to je super. Ten je fajn. Tak, co pak to tady máme? Ranger, dobrá, to bude hromada spajku, které bude mít na sobě velmi rychle. Uvidíme, jak si rychle se nám podaří ho spleskat. Čum na to! Ten týpek přijde domů a maminka se bude ptát, co si pro Kristovi stále, a on bude, nechci o tom mluvit, plakat, slzy v očích, neskutečný ti draci, neskutečný. Tak, máme červeného draka, Ruby Whelp, na začátku dostaneme hit, dává reflekt dvěma debuffům, velmi příjemný. Dává 5 až 10 damage, my bychom ho samozřejmě mohli upgradenout a to bylo úplně nejlepší, ale nebude to. Co kdybychom teda hráli místo tohohle manového? Já jsem se nedělal na tu manu, víte, co se tohle vajíčko koupím? Ano, ne? Víte co, jo, koupím si ho, vyměníme ho za tady tohle ruby, který je fajn, 100%. Ale když už máme tolik poisonu, tak bychom to mohli hrát ještě na více poisonu, protože to jako, to nebude úplně veselý. Tohle je to, co potřebujeme, ano, konečně. Tady tohle je Draconic Orb, jestli se nepletu, ono se dá dokonce použít, abychom ho vylepšili, tak to nám trošku mění plány. Takže uděláme si toho černého draka, který je extrémně cool a je větší, budeme muset vymyslet nějaký slotíček. Třeba tenhle, výborně. A tady tohle je item, který mi dá, když získám 15 hitů, což by neměl být zase takový problém, 5 kritů v řadě. Takže ty vole, to chceš, vole, to chceš. Tak jo, jdeme na věc. Máme už jen 3 bitvy, takže uvidíme, jak to půjde. Jdeme na věc, co pak tady máme? Máme tady nepřítele, který dává blind, takže uvidíme, jak se s tím poradíme. Máme 13 blindů na sobě. Náš nepřítel už má teďka na sobě 19 poisonu, takže uvidíme, jestli má dost velkou regeneraci, aby ustál tady tenhle hnus, který na něho chrlí moje dráčata. Nicméně dobrou zprávu je, že ne, nemá. Tak, vylepšení draka, plup, máme ho tady a koukej se na ně. Nejenom, že padá celkem sympaticky, ale jakmile získáme 15 hitů, což získáme, 3 damage a triggeruje speciální atak. Velmi hezky. Velmi hezký, velmi agresivní tenhle dráček. Já myslím, že v tuhle chvíli budeme potřebovat jenom jednu věc a to jsou bagle, protože já mám aktuálně spoustu... Já jsem se zase nepodělal na tu stamku, sakra práce. Já mám spoustu... Spoustu problémů. To je to, co mám, myslím, v životě. Spoustu problémů mám, očividně. Protože v tuhle chvíli já nemám místo na nic. Jako, my můžeme toho draka stejně tak vylíhnout i prostě někde bokem, jo. Je to vlastně jedno, jenom získáváme... jenom to bude trvat dvě kola a problém je v tom, že dvě kola a jsem skončil. Takže vyměníme tyhle dva draky. A to by mělo být OK. Jo, uděláme to takhle, to je ono. A teď budeme sledovat tu manu, já jsem se vůbec nekoukal, kolik máme many. Dark čarodějka, olala, s vampirismem, tak to jsem zvědav. To jsem zvědav, protože ona má taky jednoho ledového draka, který mi bude stakovat cold, což je opak heatu, doslova. Protože nám to o 2% snižuje útoky. Máme 3 many. OK, to funguje celkem dobře. Já si myslím, že to nedělá zas tak moc upřímně řečeno, protože jako dostaneš 5 armoru, dobře, ale ten buffík navíc, to je trošku o ničem. Když se teda podíváme na combat log, počkej, podíváme se na damage dealt. Takže největší damage dealt je poison, no div se, že jo, a ještě k tomu torčka, drak a tak dále. A v rámci toho healování jsem měl nějaký vampirismus. Dobré, může být, jsem spokojen. Tak, zbývá nám teda poslední kolo, máme tady dalšího dráčka, to je super. Bylo by fajn, protože oni mají sloty, dívej na to. Když bychom měli tady tuhle věc, mohli bychom do nich dávat věci a to by byla úplně velká hit paráda. To jsem možná mohl udělat, protože podle mě by se to tím krásně scalovalo. To už teďka jako nestihneme. I když, mohli bychom, co bych tyhle věci prodal, já stejně nebudu potřebovat. A zkusíme rerollovat, no podívej se na to. Další šance na poison, pojďme. Další drak, to už nebudeme potřebovat, Burning Call, pojďme, červený, let's go, teď už ty peníze potřebovat nebudeme, a to je vlastně všechno. Cool, jdeme do poslední bitvy, já a mý draci. Tak schválně, sírový Gubert a má pejsky, to je ten šaman, to jsem ještě nehrál. Teda Wolf Emblem, není to šaman, je to druhé, no jsme teda jako dostat, trošku se cítím blbě, protože jsem teda skopl do psa, očividně, a hodně.
s rozběhem. Ty vole, tak tomu jsem to vysvětlil. Tomu jsem to vysvětlil. Dámy a pánové, vyhráli jsme, co šlo. Neprohráli jsme absolutně nic. Teďka, jak říkám, ta hra pořád ještě ani nevyšla, já to natáčím ty videa s předstihem, takže ty renky jsou ještě, jsme úplně na začátku. Nicméně tohle byl Drakoslav. Koukejte na to, jak jsme to s ním vymazali. Rychle, svižně a naprosto fantasticky. Jakmile člověk se dostane k těm prvním drakům, je to super. A v momentě, kdy získáte možnost už předtím získat ty dračí vajíčka, protože tyhle myslím padají jenom, když máš tohle hnízdo, ale to červené padá dříve, tak bych to definitivně zvážil. A podívej se na to, Rubičong. Získáš jeden hit a když máš 12, tak můžeš stunovat. Psycho. Nicméně tohle nejsou všichni draci. Pak je tady ještě tady ten ledový, ale to už je úplně ledový build s těmahle věcma. Nicméně, dámy a pánové, tohle bylo Backpack Battles. Pokud se vám tahle hra líbí, kruci práce, tak si na ní podívej na Steamu, je vážně velmi zábavná. A budeme jí z největší pravděpodobností dneska streamovat a budeme grandit vyšší ranky. Takže se stav, ať vidíš nějaký ten pořádný build. Dámy a pánové, mějte se krásně a zatím čus.